Dobrý den, vážení diváci, rád bych vás pozval na další koncert ke státnímu svátku, a to 28. října, který se uskuteční v sále Klatovské radnice. Společně si připomeneme vznik Československa. No a koncert, který dostal název Okouzlení Antonínem Dvořákem, tak na něm se nám představí sopranistka Miriam Čížková, která koncertuje nejen v České republice, ale i v Evropě, a na klavíry doprovodí Štěpán Slavík, absolvent Janáčkovy akademie muzických umění v Brně.